Vážení a milí hráči deskových her, v tomto videu se spolu ukážeme postřehovou hru Duchová v koupelně, kterou na český trh vydal Mindok. Je to postřehovka, která uzabaví 2 až 8 hráčů a rozhodně si ji můžou zahrát děti i dospělí. Jenom ještě k těm duchům a k tomuto typu hry, tak na českém deskoherním trhu jsou dvě tyhle krabičky. Duch a Duchová v koupelně. Obě dvě jsou Identické, jde tam vždy o to tež, jenom se liší předměty, které budete hledat. Ale pokud si koupíte obě krabičky, tak pravidla umožňují hrát obě hry dohromady v jedné obrovské postřehové soutěži. A pojďme se tedy podívat, jak se duchová v koupelně hraje. Tedy, pokud neznáte v hru Duch, protože je to jak už jsem říkal, stejné. Nebo naopak, pokud si chcete koupit ducha a nechcete duchovou v koupelně, tak se toto video vám vyplatí také, protože tady se naučíte pravidla a duch má akorát jiné předměty. Protože hra se se skládá z následujících částí. Máme tady dřevěné komponenty a to je červený ručník. Teď si nejsem úplně jistý, jestli to bude v té barvě vidět. Bílý duch nebo respektive paní duchová. Zelená zelená žába, šedá vana a modrý hřeben. Přičemž vřele doporučuji ten hřeben nechat ležet takhle, jak je, protože on, když leží na druhé straně, tak tady tím svým dřevěným, dřevěným, dřevěnou barvou, dřevěným povrchem dost mate, takže rozhodně doporučujeme jej nechat takhle zakrytý, aby byla vidět jasně barva a tvar. Přičemž tahle hra je postřehová. To znamená, jeden z hráčů otočí kartu a následně vy musíte strašně rychle a všichni dohromady hádáte, buď jestli na té kartičce je předmět ve stejné barvě, jako máte tady, a nebo naopak hledáte předmět, který tam není a není tam ani jeho barva pro úplnou názornost, kdybychom otočili tuhle tu kartičku, tak na ní je červený duch a má zelený hřeben. Všimněte si, že tady z té nabídky není nic správně. Proto my nehledáme žádný tady z těch předmětů, ale naopak hledáme to, co tam není. V tomhle případě tam není šedá vana, protože červená tu je, řebentuje, duchtuje, zelenátuje. Takže logicky jediný předmět, který tady můžeme legálně ukázat, je šedávana. V momentě, kdo na ní první klofne, tak si tuhle tu kartičku vezme. Kdo má nasyslených kartiček na konci hry před sebou nejvíc, vyhrává. Pojďme zkusit ukázkově další kartičku. V tomhle případě tady máme šedý hřeben zelený ručník. Takže chvilička na postřech, si typnete i doma a je to bílý duch, protože hřeben tu je, ručník tu je, šedou, nebo vanu tu reprezentuje šedý hřeben a je tu zelená barva žáby. Takže v tomhle případě bychom klofli jako první po duchovi. Pojďme na další. V tomhle případě tu máme modrý ručník bílou žábu, to znamená ručník modrá, žába bílá, byla by to opět Vana. A pojďme si to rychle i spolu zahrát. Moje protivnice Míša už je tady připravená se svými nenechavými prsty, takže v rychlosti si pojďme ukázat, jak se taková duchová koup v koupelně hraje. Takže já tady otočím a máme tady zelenýho ducha červený hřeben, takže to bude, bude to jistě ta za šedá vana. Ano, tak, nebereme si předmět, ten tam necháme, na něj pouze ukazujeme a bereme si ty kartičky. Tak, otoč další rovnou. Je tam modrá, zelená, v tomhle případě bude červený ručník, jenom abych to ukázal, je to fakt červený kousek látky a my jsme právě získali naši první kartičku. Pojedeme asi do deseti bodů, ať je to rychlejší, takže šup, zelená, žaba, dík, že jsi na ní ukázala za mě. Tak, otoč za trest další, up, žaba. Tak, tady vidíte, že to občas dá zabrat, najít to, co tam patří nebo nepatří. V tomhle případě to bude, ano, duchová, správně. Tak, teď si otočím první já. A ha, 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 ha. Teďka díky, nebylo to připravené, byla to náhoda, protože teď došlo k zajímavé události. Občas, a není to právě časté, se stane, že tam objeví se předmět, který je tam správně. V tomhle případě je to šedá vana. To znamená, že ten, kdo ukázal na předmět, který tam není, tak v tomhle případě to právě udělal špatně, protože je tam ten předmět, který je správně. To znamená, v tomhle případě šedá vana. E, my bychom taky mohli ukázat třeba na červený ručník nebo na zelenou žábu. Oba by byly relativně správně. Jenže tím, že je tam je vana, tak ta přebije všechno ostatní. V tom případě já jsem ukázal na vanu a získávám bod. Jenže, a to je na duchové v koupelně to nejzákeřnější, pokud to zvořete a ukážete na něco špatného, tak vy soupeři dokonce ještě jednu svoji nasyslenou kartu dáváte a pokud vás hraje víc a zvoře vás to fakt hodně, i když to se pravidelně nestává, tak vlastně vy jako vítěz těch karet můžete získat i mnohem Víc. Tak já se dostávám do mírného vedení díky šedé vaně a pojďme na další obrázek, šup, e, dávám ti čas na rozmyšlenou, špatně, modrý hřeben, davaj, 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 děkuji, tak šup, poslední a chvíle napětí, ano, modrý hřeben protože teď na zóna je série, kdy jsou tam všechny správně. V tomhle případě bychom ukázali na červený ručník, protože není tam nic z toho. No a přátelé, tohle je všechno. Takhle se hraje duchová v koupelně. Je to opravdu rychlá postřehová hra, ale ona vypadá sice strašně dětinsky, ale rozhodně není jen pro děti. Výborně se u ní pobaví jak dospělí, kteří to můžou brát jako takovou odlehčení po nějaké velké deskovce a rozhodně se u toho zabaví i děti. Přičemž pravidla jako taková umožňují ještě několik variant, které vám tohleto hledání okoření, jako Třeba, že budete ty názvy místo toho, abyste je brali, tak je budete křičet, nebo je budete křičet v různých jazycích. A nebo pokud se na kartičce objeví žába, tak vy budete eh, předmět, který ta žába drží v ruce, tak je budete křičet. Rozhodně ta pravidla nejsou jenom to triviální ukazování, byť to už samo o sobě je velmi zábavné. Takže já pokud mohu, tak duchovou v koupelně vřele doporučuji za ty peníze. Je to opravdu velmi jednoduchá a hlavně zábavná postřehová hra. Mějte se hezky a zase někdy na viděnou.